Zdravím, já jsem Super Kravaťáka, dámy a pánové, vítám vás u 10. pokračování série Polda 7. Polda potřebuje znovu pomoct, blondětý pankrát si neví rady, takže mu asi pomůžeme. Já jsem koukal, že se tady dá sebrat batoh, takže to asi uděláme. Nejda, slečna Paris tady nechala Čičiho batoh. Musím jí ho vrátit. Výborně, budeme mít co dělat. No, minule jsme byli z toho celebrity konu vyhozeni, ale zkusíme si tady promluvit tady s tím chytrolínem Pepou. Ahoj Pepo, něco tady pro tebe mám? To jsou mlaskový koule, kde jsi sehnal? To je dlouhá historie. Kamaráde, ty jsi mi zachránil kariéru, jsem ti strašně vděčný. Podemkluj ti to a dej mi je do kufru, prosím tě. Jasně, není problém. Super, díky. A kdybych ti taky mohl nějak pomoct? Hele, pomoc se vždycky hodí. Potřeboval bych se dostat zpátky na kon, ale hlídá tam ten zmetek vedro. Jo, ten má oči jako ostříž. S tím není žádná sranda. A bodky kovaný. Už jsem měl tu čest. No vidíš, já se odsaď nemůžu hnout, tak nevím, jak bych s ním pomohl. Řekl jasně hlídat vstup a mlaskovou káru, ať na ní není ani smítko. Proboha, doktůrek jede do práce. Doufám, že tady nebude parkovat. Kdo? Doktor z hotelové nemocnice. Ten chlap neměl dostat řidičák. Bože, už je tady. Ne, co to k sakru mělo být? Dítě to úplně zničený. Tati, ty se zase kochal, co? Moravěnka krásná, lány úrodné. Té nádhery se člověk nikdy nenabaží. Člověče, kam jste to koukal, to nemáte zpětný zrcátka? Zpětný zrcátka? Na co? Proč bych se díval zpět, když tolik krásy leží přede mnou? Tu pole zlaté, tam zelený vinohrad. Dejte s tím pokoj, podívejte se na auto pana Mlaska, je na hadry, vždyť to byla taková pecka. Ale jděte, to byla jen pusinka. Na mém autě není nic vidět a na ty vaše nervíky předepíšem prášek. Prášek? Vy jste se zbláznil. Na té vaší zmačkaný plechovce by nebyla poznat ani srážka s tankerem. Co pak nevidíte tu díru? Vy z toho naděláte. Je to trochu promáčknutý, ale tati, 20 minut bez nehody, to je tvůj nový rekord. No vidíš, děvče zlatý, rekord. A tady pán pro nás nemá jedinýho vlídnýho slova. Vy jste teda dvojka. A já jsem voloji. Tohle Mlask nerozdejchá. Tady jsem skončil. Nerad se vám vměšuju do hovoru, ale myslím, že tohle by neměl být problém opravit. Kdysi jsem měl bakelitový přibližovadlo od sousedů z NDR a po překročení rychlosti 80 km za hodinu jsem musel karosérii vracet z tvaru kapky do původní podoby. Tohle by měla být hračka. Vážně bys to zvládl? To bys mě už podruhý zachránil? Nevím, jak bych se ti odvděčil. Klid, s tímhle si nějak poradím a ty mi pak pomůžeš vymyslet, jak se dostanu na kon. Vlídný lid a krásný kraj. Nakonec to dobře dopadne. Mám chuť se před směnou ještě projet a trochu se pokochat. Ne, už běžte do práce. Tak jo. A já tady jdu najít něco na opravu kyberkáry. Něco na opravu kyberkáry. No, já myslím, že tomu Cybertrucku to moc neublížilo. On je to všechno stejně takový hranatý. Ten tomu teda dal, doktůrek. Snad se mi to podaří spravit. Ten... Tak, co tady... Hele, tady se dá něco prohledat křoví. Krásný větve, jinak nic. Kdyby to auto šlo opravit větvema, tak se tam určitě zastavím. Tady se dá víc křoví prohledat. Tady jsou taky jenom větve. Tady to ještě? Tady jsou taky jenom větve. Noviny ve křoví. Zvědavost mi říká, koukni pod ně. Rozum velí ani náhodou. Tak noviny, odhalte svý tajemství. Ucpat nos Bobek pod nima? Barvy ve spreji?
Tak to jsem teda nečekal. Asi jsem hodil nějakej vyplašený sprayer. Ale nic dalšího na opravu auta už pod novinama není. A co s těma kulema železnýma jako? Mám mu je dát tomuhle troubovi nebo? Vrátit kůle do auta, je jasně. Auto je odemčený, tak konečně můžu zjistit, co vozí miliardář v kufru auta. Určitě nákup ze sámošky, tak se ukaž. Co to je? Raptúrek 42? Tak to je hustý. Miliardář vozí v kufru auta raketovej motor. To má asi místo rezervy. Na chvíli se ho půjčím. A vrátím tam ty koule. Hotovo. Co tady můžeme se podívat na tenhle ten chudák strom, co už pěkný, to má za sebou. Velký smrk. Na opravu auta tu nic není. Jdeme se podívat do tunelu ještě. Tudy se jde ven. Dál už jsou jenom nekonečný lány polí. A zelený vinohrad, jak říkal doktůrek. Na opravu... Tak nic. Na opravu... Taky nic. Tady jsou taky jenom větve. Tak jo, prolez jsem všechno a fakt tady nic není. Budu se na to muset podívat z jiného úhlu. No dobře, dobře. Koruna stromu. Jak může z propasti růst tak vysoký strom? Odkud se to dereš, chlapáku? A, výborně. Ty kráso. Co to tam dole je? Nějaký tajný zařízení? Tam dolů by se dalo určitě slíst. Ty Pepo, koukal jsem dolů do té propasti a viděl jsem tam nějakou boudu. Nevíš, co to je? Bouda? Ty myslíš expediční boudu? Tam se třídí zásilky a házejí rovnou do díry. Je to celý automatický. Moc se v tom nevyznám, samej robot a tak. Aha. Myslíš, že bych tam našel něco na opravu toho auta? Uvnitř možná jo, ale nedostaneš se tam. Je to dole v díře a navíc zabezpečený laserem. Servisujou si to lidi od Mlaska a běžnej smrtelník se tam nemá šanci dostat. Dobře, díky. No jo, jenže pan Krác není obyčejný smrtelník. Nemám rád, když mi někdo říká, že něco nejde. Jdu do toho. To už jsem si myslel, že to Pankrát se přejede. Dobrý, takže můžeme vylézt nahoru. Potůček. To je krásný romantický potůček. Stop, živý tvor. Analyzuji pohyb a siluetu. Potvrzeno Homo sapiens detektivus. Opusťte prosím prostor přede mnou. No jo, furt. Auto mě teda ještě nesekírovalo. No a... Ale otevří batoh. Co to tam je? Čičiho, kačka a lepidlo. Velice praktický věci. Lepidlo, raketový motor. Jo, mám ho v kapse. Hele, co kačenku tady nějak hodit? Hele, položit kačenku na potůček. Dám tu kačenku sem. To jsem zvědavej, co se bude dít. Nic. Výborně. Tak, a co teď? Ale, stop, živý tvor. To jsem neměl les nahoru. Analyzuji pohyb a siluetu. Potvrzeno Cachnus domesticus. Pozor, složení 100% PVC, 0% eco bio. Tvor není živý. Tvor není živý. Jedeme dál. No sakra, co je? Kačenku beru zpátky.
ještě jednou. Dám tu kačenku sem. Kdyby se dal možná přejet, co se bude dít. Nebo spíš projet na tom autě, ne? Lezu nahoru. Stop, pozor, tvor není živý. Tvor není skočit živý. Skočit na auto, výborně. Jedeme dál. Sakra, myslel jsem, že to vemu rovnou dovnitř touhle dírou. Ale zjevně to skenuje zásilky a mě to nerozpoznalo, do pytle. Musím zpátky na pevnou zem, hlavně nespadnout do díry. To bych mohl skončit bůh ví kde. Tak, to ji necháme. Tak sláva, doufám, že se teď dostanu přes ten laser. Tak podíváme se, krabice. Co tady v krabicích. Vypadá prázdně. Krabice. Vypadá prázdně. Ale to mi neříkej, že tady nic nenajdeš užitečného. Krabice. Vypadá prázdně. Tady jsou papírové kartony. To by se dalo použít ke stavbě Potěmkinovy vesnice nebo k zamaskování díry v Mlaskově autě. Beru to sebou. Dobře, a co tady? Krabice. Vypadá prázdně. Krabice. No dobře, dobře, tak jsme si to řekli, tohle to jsem prohledal. Zavřeno. Tak tudy se neprotáhnu bohužel ani já. Přepnout, páčka, výborně. Tak sláva, cesta je volná. Tak já potřebuji upravit to auto. To je krásnej, romantický. No dobrý, potůček jasný. Stop, opust. No jo, furt. Tak zase to auto mě si kýrovalo, fajn. Jako kdyby Pankrácovi na to nestačila tchýně a ještě auto bude buzerovat. Tak, nahoru vylezeme. Musíme spravit ten Cybertruck. Vylez nahoru, šup. Můžeme něco použít? Z kartonu? Hele. Tak jo, rovnej karton, nikdo nepozná. Rovná kára. Tohle vypadá dobře. Co to děláš, Pankráci? Zkouším tam nacpat ten karton. Je to moc velký a nemá to ani správný tvar, toho si všimne i slepej. Navíc ti to teď spadlo, asi vítr. Klid, ještě jsem neskončil. Dvakrát měř, jednou řeš. Jenom jsem to měřil. Dobře, tak co ještě tady dole něco? Tak, jsem tady něco, že bych tady něco opomenul. No. No když to zapnem, tak ten, tak to auto sem jako neprojede, nebo co? Můžu něco použít? Ten karton tady? Oříznou karton, výborně. Tak jo, jestli jsem to dobře naměřil, tak tohle by měl být dokonalej tvar na zalepení té díry. Jo, tak jdeme pryč. Vylezeme zase nahoru. Úplně nahoru. Blondětý fešáku. A zkusím to tady s tím oříznutým kartonem. To nemá cenu. Tvar to má sice dobrý, ale nebude... Takže lepidlo. Natřel jsem to trochu tím lepidlem. Snad to bude držet. To je hotový blondětý kutiltým. Sedne jako zadek výborně. Na hned. Skvělá práce. K dokonalosti tomu chybí už jenom tma. Tak, teď to nabarvíme. Přirozená barva recyklátu je pryč, začíná to vypadat jak z továrny. No a tak asi mám to ještě přestříkat. Ještě trošku přibarvíme. Ještě trošku přibarvíme. No, přibarvit to ještě, to má ten správný odstín. Ale skoro. Ještě trošku přibarvíme. No, přibarvuj. Paráda.
Tak, a co Pepo, to už by si mohl ocenit. Tak co říkáš na to auto? Dobrý, co? Tak tohle je paráda, klobouk dolů, mistře. Teď jsem říkal, že to zvládne opravit. Ještě se potřebuješ dostat na kon? Jasná věc. Tak víš co, tady máš moji přístupovou kartu. No, tak to je ideální. Už dvakrát si mě zachránil a tohle je maximum, co pro tebe můžu udělat. Vážně? Tak to moc děkuju. Hned jak to půjde, tak ji máš zpátky. Dobré odpoledne, přátelé. První zpravodajství z Celebrity Konu vám přináší Jarda Klátil. A bude to opět veliká prda. Včera večer dorazili na kon naši přední youtubeři Flygun a Fifko. A my tu pro vás máme několik snímků z akce. Organizátoři podcenili rozpočet a přítomnost novinářů a my jsme byli svědky fópa hned v úvodu akce. Fifko dorazil v luxusním sportovním voze a společnost mu dělala herečka Anna Bezklobouková. Tohle nejspíš vyčerpalo rozpočet organizátorů, protože Flygun musel vzít za vděk velorexem a společnost mu dělal herec Vin Natural 95. Oba youtubeři přešli omyl pořadatelů v naprostém klidu. A to i přesto, že youtubeři, jak známo, nechodí pro výzvu do oktagonu daleko. Kdo by čekal otevřený konflikt, byl by zklamán. Navíc Fifko s Vinem hned po příjezdu na kon dohodli natočení akční automobilové série ze světa hadraplánů, pomalu a do pohody. Anna byla nápadem rovněž nadšená a zhostí se role dámské kryčové, která se bude tajně po nocích věnovat tuningu jejich vozů. Poté se čtveřice celebrit odebrala v přátelském duchu do hotelového baru. A co nám k tomuto trapasu řekne hlavní organizátor, pan Krejzar? Cože? Necvi na mě, prostě to nevyšlo. Jak to? Prostě to nevyšlo. Pane Krejzare, dobrý den. Moment, co? Plán selhal. Nevím, k žádné bice nedošlo. Co, já? To jsem je měl jako šťouchat klackem, nebo co? Hele, já se vám tady taky na to můžu vyprdnout. Jo, jasně. Na večerním youtuberingu už to klapne. Pane Krejzare, na minutku. Musím končit. Čau, zatím. Pardon, musel jsem něco zařídit. To samozřejmě, chápeme. Pane Krejzare, co říkáte na příjezd youtuberů Fifka a Flygana? Narážíte na ta auta? Byla to od nás trochu recese, však nás znáte a jsem rád, že se vtípek všem líbil. Chceme lidem ukázat, že i youtubeři mají ve světě celebrit své právoplatné místo. Na naší akci bychom chtěli propojit zdánlivě nesourodé světy tradičních celebrit a youtuberů. Chceme dokázat, že umělcem první kategorie může být dnes úplně každý. To jsou zlatá slova, díky za ně. Děkuji vám, pane Krejzare. Na další zpravodajství se těšte již brzy. Loučí se Jarda Klátil a televize PRD. Vin Natural 95 nejlepší. Zase Krejzar a zase se snaží někoho nachytat. Ten člověk si nedá pokoj. To čekal, že se mu tam ty youtubéři porvou nebo co? To jsou forky tohleto. Jen počkej, Krejzare, máme kartu a jdem si na vás posvítit. No ale když mám jednu kartu, tak co tady jedna s Monikou? Jedna studená sprcha mi stačila. Už jsme si popovídali. No, nebo že bych jí dal? Aha. Hádej, co jsem právě zařídil. Ježíš, to nevím. V tvém případě to může být cokoliv. Exkurzí drůbežárny počínaje a půlnoční projížďkou Hindenburgen konče, takže se dám podat. Tady mám přístupovou kartu na kon. Vracíme se zpátky. Kecáš, fakt? To jsem rozhodně nečekala. Jsem pan detektiv, co? Podívej se, vrátil bych se tam zase sám, ale u brány jsem zahlíd toho zmetka vedra a přes něj se nedostanu. Chceš mi naznačit, že jdu konečně do akce? Už jsem tu v asfaltu vystála dva důlky. Cítíš se na to, jo? S těma gaunerama to nebude sranda. Neměj péči, to zvládnu. Mám svoje zkušenosti. Vážně? Já myslel, že jsi psala akorát o módě. Jo, a co myslíš, že jsem dělala v tom roští před Versáčkem? Divil by ses, co všechno už jsem vypátrala. To je vlastně pravda. Tak kde chceš začít?
to je přeci úplně jasný. Viděl jsi před chvilkou ten výstup s Krejzarem? Prověřím youtubering, jak o tom mluvil Krejzar. Tak jo, předávám ti štafetu a ukaž, co umíš. Teď se teprve ukáže, kdo je tady dobrý detektiv, Břídile. Aha, výborně, takže si můžeme taky zahrát za Moniku. Nejenom za blondětého detektiva Pankráce. No tak perfektní, takže pro tuhletu chvíli, pro tenhle ten díl by to bylo všechno a 11. pokračování Poldy 7 si dáme s Monikou, takže těšte se, doufám, že tomu tak je, doufám, že se vám série líbí, pokud ano, určitě podpořte video lajkem, případně pokud jste tady nový, tak samozřejmě můžete dát i odběr mému kanálu. Dobrá, to je všechno, díky moc, mějte se a uvidíme se, uslyšíme se u 11. pokračování Poldy 7.